Ta prostě potvrdila, že Hello Kitty není kočka, ale jenom holka s maskou kočky. Ta fuck, mám toho dost, konec. Je, perudě, kteří mě nejakým zvědět, vás další videa. Dneska se podíváme na věci, které nám dosvědčí to, že náš život je lež, ok? Bohužel, třeba příklad, Korýšek není můj pes. Kora. Jak to, Vašku? Jak to, že to není tvůj pes? Je to můj kamarád. Ha, ok, nic lepšího mě na začátek nenapadlo dneska. Pořád jsem trošku nemocnej, jsem doma, vidíte, je světlo, takže jsem doma, ale nice, neberte si za mě příklad. A už to lepší, už jsem trochu zdravější, taky to slyšíte podle mýho, podle hlasitosti mýho hlasu, ale na co se dneska podíváme, hned vám to ukážu. Třeba jako prostě můj život je lež. Mysleli jste si, že tu je ten frajer, koukejte na něj, jak mile se dívá, prostě je to taky kámoš na první pohled. Ne, mysleli jste, že prostě, že lítá, že ve vesmíru se lítá, ne, ve vesmíru se nelítá, ve vesmíru se pomalu padá. O můj bože, nevím teda kam se padá, ale on nelítá, on padá. What? Já jsem chtěl lítat jednou v životě prostě. Jsem chtěl lítat, ale ono to nejde. Jako vesmírný frajer nemůžeš lítat. WTF. Další věc, která mě velice, ale velice ranila, je prostě, kamu já jsem na toto nebyl ready. Já jsem polonemocnej, odpočívám doma a tady prostě najdu to, že Coca-Cola v PET lahvi se nerovná Coca-Cola v plechovce a to už se vůbec nerovná Coca-Cola ve skle. WTF. Co si má teda člověk potom koupit? Abych to vysvětlil, tak pravděpodobně Coca-Cola v PETce chutná úplně jinak, prostě uzavřenějš, než Coca-Cola v plechovce. Ale zároveň Coca-Cola v plechovce chutná mnohem víc plechovkovějš, prostě jako hliník, víc než kola ve skle. O můj bože, Vašku, a která je nejlepší? Kámo, našel jsem, že prostě kola ve skle bezkonkurenční. A víš, co je nejlepší, že v Česku prostě kolu ve skle jen tak neseženeš. Pěkně smutný. Mimochodem, zapomněl jsem zmínit, že pokud se vám tohle videjko, kdy vás vlastně tak nějak jako rozesmutním s tím, že váš život je lež. Ale pokud se vám to bude líbit, můžete nechat like, můžete dát 1000 likeů, natočíme další videjko podobný tomuhle. Takový prostě videjko, který je zároveň veselý, zároveň prostě, že smutný, že bože, tolik let jsem na tuhle planetě, ale tolik toho nevím. Shit. Mimochodem, pokud jste na kanále věnováte ještě odběr, můžete plán tlačítko odebírat a po mně jsem takhle. Každopádně už to dobrá zdržovat a pustíme se do dalších velice bolestivých faktů, což je třeba to, že když si půjdete někdy v životě koupit ručník, což třeba já jsem v životě ještě nedělal, ale třeba se to někdy stane, tak musíte opatrně koukat, protože to, že takhle je ručník vystavený, to neznamená, že mají těch ručníků prostě na sobě pět, ale že to je jeden ručník zastrkaný takhle do toho molitanu, ok? V obchodě je málo ručníků. WTF? Tohle jsem třeba upřímně fakt nevěděl, nebo jako na všechno, co se dneska budem dívat, na většinu toho jsem nevěděl. A to na mě velice hranilo, protože takhle vyskládaný ručníků jsem v životě hodněkrát viděl, ale oni se s tím prostě nedají tu práci pořádně, že se skládají na sebe. To je prostě jeden ručník. WTF, tady ze strany to je dokonce vidět, ale já se toho nikdy nevšim. Jsem zklamaný, velmi jsem zklamaný. Co tady je dál? Oh, tohle mě opravdu, ale upřímně píchlo do srdíčka. Bohužel tady nikdy doma už nemám žádnou věc od Hello Kitty nebo z Hello Kitty, ale to, co jsem o ní zjistil, to je velice ošklivý. Přímo týpek, který vynalezl, prostě, který stvořil Hello Kitty, tak to potvrdil, nebo je to dokonce žena, ta prostě potvrdila, že Hello Kitty není kočka, ale jenom holka s maskou kočky. Ta fuck, mám toho dost, konec. No, ok, ještě mě zajímá mě dál, s čím mi celý tuhle ten svět lže, ale už opatrně, ok, tohle to bylo velký. O, tohle ale fakt nevím, jestli to je sranda nebo ne, jestli mě prostě život trolí nebo ne, že to, jak vypadá tvar země takhle, tak vůbec to tak není, protože takhle to prostě vypadá z vesmíru, takhle prostě ty mraky vypadá reálný to, jak je tvarovaná země, je tohle. WTF, taková krásná země tady vlevo a potom něco, co nám chtí lidi namluvit, že prostě takhle vypadá země, takováhle šiška, nic proti šiškám, ale kámo, vemte si, že prostě žijete někde tady, žijete na místě, který vypadá takhle, kde byste raději žili, no je to jedno, kde byste raději žili, protože žijeme v tom pravo. The fuck? Nikomu ani muk, okay. O tom videjku, nikomu ani muk, protože tohle je hodně, hodně smutný. Další věc je třeba první věc, o který jsem věděl, je to, že víceméně diamanty se rovná tohle a nejen třeba složením nebo tak, ale dokonce cenou, protože vemte si, koupíte si diamant za milion a už se vám nebude líbit, tak chcete ho prodat dál a ten diamant prostě neprodáte víc jak za 10 korun, ok? I když bude pravý ten diamant, tak oficiálně ho prostě neprodáte za víc jak 10 korun, protože všechny diamanty na světě jsou odkoupený od jedné společnosti, která prostě tím, že je má všechny a těží úplně všechny, tak může tu cenu nastavit prostě kam chce a je to vzácný. Tak nějak jsem to pochopil já. Korýšek je z toho taky otrávený, koukejte na něj, v tom má taky dost. Celý jeho život byl lež, ok? Prostě jeho granule jsou cennější, tady korýskovo granule jsou cennější než tyhle ty diamanty. Puh. Fuck, smutný. A další fakt, který jsem viděl, který jenom tak jak si odškrtneme, pro mě jste to viděli taky, že prostě brambůrky normální jsou ze 100% brambůrky, ale Pringles jsou jenom 40%, protože to je jenom bramborový těsto, aby se mohli takhle tvarovat. To jsem zjistil, že mi bylo třeba tak 11 a od té doby jsem ty Pringles jedl furt, vůbec nic se nezměnilo, ale je to zajímavý. Tohle je třeba hrozný. Nefunguje to teda u všech, protože já sám jsem tuhle ty chodníky, samozřejmě jsem je nerozebíral, nikdy jsem nebyl vandal, jenom jsem prostě omylem se dostal k tuhle těm jednotlivým kousům.
kouskům toho chodníku, těm cihličkám, ale někde to nejsou prostě kousky, někde fungují takovýhle formičky jako na cukroví a lidi to prostě díry tam akorát dodělávají a přitom je to celý jenom zalitý a ty díry jsou tam vyrýsovaný, nejsou to prostě jednotlivý cihly se skládaný. Jak mi to mohli udělat? Pro takový fun fact, abychom si zlepšili náladu, tak prostě tady máte samotný obrázek, který lže. Tady se píše, že nemůžeš si zkrátka dát palec do nosu, že nejde si dát palec do nosu. A pokud to zkoušíte nebo to minimálně o tím přemýšlíte, tohle je jedna ta životní lež, OK. Můžeš si dát palec do nosu, rád bych si ho tam dal, ale na video asi ne. Pokud jste nad tím přemýšleli o tom dát si někam palec, tak nemusíte do nosu, ale můžete ho dát tady na to video. A děkuju. Pokračujeme. Umírám. OK, tady je věc, která mě sice trochu zasáhla, ale myslím, že holky zasáhne víc, tohoto jsem nikdy nedělal, ale tuhle ta sponka, nikdy jsem ji teda ve vlasech neměl, se nedává tím, aby tuhleto vrubka tý bylo nahoru, což jsem hodněkrát viděl, ale dává se tak, aby to rovný bylo nahoru, aby to rovný bylo vidět. Přemýšlím, jak moc velkou cenu tuhleta informace měla pro všechny kluky, kteří se na to jako dívají, ale hej, až budete v svojí holce zasunovat tady sponku do vlasů, nebo klidně i sobě, OK, nebudeme někoho diskriminovat, klidně, až si budete zastrkovat sponku do vlasů, pamatujte na tohle video. Pamatujte na mě. Tohle, to jsme někdy řešili prostě. Takový fake v reklamách je člověk, který nadnáší, prostě nosí holkám vlasy, OK? Je celý oblečený v zeleným, aby se dal vyklíčovat stejně jako green screen, prostě má na sobě jeden celý velký oblek green screenu a nosí jim vlasy, nebo minimálně dělá vítr, aby jim zvedal vlasy, aby prostě udělal atraktivnější, OK? To by se mi líbilo, mít prostě tady člověka nebo holku klidně, která by mi taky něco dělala s vlasama, nebo mi nějak pomáhala s tím, abych byl atraktivnější. Ha? Je poznat, že tady žádnou nemám, ale je to tak. No jo, no, se face. O oh, ne, tohle to bychom neměli ani dávat ven pořádně. Fruit Loops, což jsou prostě tvoje ty krásné věci do mlíka, prostě do na snídaní, jsou všechny úplně jinak barevný, ale chutnají úplně stejně. What the f? Proč? Život. Můj život life byl velká lež, OK. Tohle to je věc, která se v Česku moc neprodává, myslím, ale je to první věc, která vás zaujme v obchodu 100%. Když pojedete do Ameriky nebo někam takhle do zahraničí, tam to prodávají, ale to na mě zklamalo. Takhle nějak to vypadá v takovéhle krabice, je to úplně nádherný. Fakt jako upřímně, tak ta barevnou věc bych si koupil nahned. S palačinkama se to dá jíst, what the f? Mňam. Nebo dort se z toho dělá. Ale všechno to chutná úplně stejně. Jak mohli, kámo? Jak mohli? Koukejte na tohle, to je krásný. Ježiši. Jídlo. Mňam. Tady další. Koukejte na to. Kolik možností z Fruit Loops i na dort se to dává. I zmrzka se s tím dělá. A všechno to chutná stejně. Proč? OK, tady je další věc, prostě, že velká čínská řeč. Říká se, že je vidět z vesmíru, což je mimochodem hoax. Nemůžeš vidět takhle širokou věc z vesmíru, ale to sakra dlouhý. Nejdelší věc postavená člověkem ever. A potom takhle to končí, OK, takhle v moři to končí. Stačilo mi, aby měli prostě malinkou loď, nějaký nepřátelé, který se chtěli dostat přes ní. Malinkou loď, nebo prostě měli plavat a takhle přeplavali a jsou tam. Díky za zeď. Moc krásná zeď. Několik tisíc kilometrů, ale pár metrů do vody. Pár metrů do vody už nevedeme. Sorry. Tak tohle budu potřebovat, aby mi třeba na můj Instagram, který máte v popisku, vasice jako 3e, napsali, jestli tohle je sakra pravda, jestli to v životě jste někdy viděli. Já jsem teda v životě neviděl, nekupoval jsem si moc podprsenek, ani jsem jich tolik neviděl. Zajímavá konverzace, Vašku, díky. Ale prej se v určitých podprsenkách dělají prostě ručičky. Nevím, jako jestli to na podpírání nebo prostě na lepší pocit, ale pravděpodobně na lepší pocit se do podprsenek dávají ručičky. Já myslím, že jsou celý prázdný. PTF, tohle je další, proč byl můj, tvůj život i náš život prostě lež. A jako asi bych taky nosil tričko, kde by na mě někdo sahal, nebo spodní prádlo prostě, kde na tebe někdo sahá, už je jako zabudovaný. Proti gustu žádný když půjta, třeba je to příjemný. O ne, schválně mi napište, jestli jste tohle to věděli, jak se řekne Nutella, OK? Nutella? Nutella? Ne. Na oficiálních stránkách, na nejvíc skládaný dotazy prostě Nutelli, na jejich oficiálních stránkách, je napsaný, prostě tady je napsaný u toho, z čeho se to skládá, z čeho je to prostě udělaný a tr, tak tady je prostě vysvětlení, že Nutella je chutná, unikátní, blablabla, ale tady, když napsali Nutella, tak do závorky dali, že se to má vyslovovat Nutella. Nutella, jakože nový tel. A Nutella. Ne, ne, oficiální stránky Nutelli říkají Nutella jinak než celý svět. Nutella. Ne, to nezní tak dobře, kámo. Prostě když si mažeš Nutellu na rohlík, tak prostě nechceš si mazat Nutellu. A Nutellu? Nutella. Nutella. A schválně napište do komentářů, jakože co máte radši. Pokud máte rádi Nutella, normálně máte rádi Nutellu, mrskněte tam prostě Nutella srdíčko, komentář do komentářů, ale tohle se mi nelíbí. A pokud se vám líbí víc název Nutella, tak napište proč do komentářů. Pokecáme o tom. OK, OK. To
tohle je taky jedna velká lež, prostě, když si objednáte pizzu od někud, oni vám ji nenamažou, okay? Já jsem vždycky myslel, že prostě vezmu hezky nějaký roztíradlo, nějaký ten nožík a prostě namažou ti pizzu, tím radši to vyprotlakem, jak to, jakože přírodně hezky, s láskou, ale to už dělá robot. Oni jde prostě tady akorát placku, roztočí a tady je čůrek, který pokryje tu placku tím protlakem, to je celý. Žádná láska od lidí tam není při tom procesu. Já chci moji pizzu, aby byla dělána s láskou, sakra, když jím s láskou. To dává smysl, ne? Sad face. A tohle je třeba strašný. Lidi normálně barví svoje trávníky, ok? Existují speciální barvy na to, aby si udělal atraktivnější trávník. To prostě není tím, že ho zalejváš pořádně. Můžeš to mít prostě, můžeš klidně mít slámu tam na té zahradě, ale nastříkáš si to hezkou zelenou barvou na trávník, hned to je atraktivnější, ale je to jedna velká lež, kámo. To prostě vypadá, kdyby to zalejval, ale on jenom prostě cáká barvu. Wow. Chudák trávník, vol. Vem si, what the fuck? Ten trávník žije a čeká na to prostě, že kámo, pomoc, jsem suchej, pojď sem. A jakože, o, něco letí, konečně, trochu vody. A tady barva, pomoc. A umře úplně, skončí úplně. A něco, čím bychom to mohli úplně jako zakončit jednou velkou, obrovskou lží. Hawaii pizza, kam se dává ananas. A jmenuje se to podle Hawaii. Nebyla vymyslená v Hawaii, ok? Vynalezli ji v Kanadě. The fuck? Mají tam vůbec ananas? A asi tam mají ananas, ale neroste tam tolik ananas, ale prostě Kanada pizza. Hawaii pizza. Ok. Já jsem si třeba myslel, že byla taky z Hawaii vymyslená tam, ale očividně ne. Jsem smutný. Ale zároveň šťastný, že jsem teď víc naflexený informacema a že už mě nic neskazí víc než život. Každopádně, to bude pro tenhle díl všechno. Pokud byste chtěli pokračování toho váš život je lež. Nezapomeňte nechat like. Pokud tady bude 1000 lajků, 24 hodin natočíme z toho další díl, co nejrychlejš. Tak tady tady můžete nechat odběr na kanále, pokud ještě nemáte. Plácně tlačítko odebírat a pevně zneteklo, tak když budete můžete sdílet vašim kamarádům, kamarádka, dívat se společně na zazdílený videjko a uvědomit si, že stejně můj i váš život je prostě jedna velká lež. Kámo, what the fuck, i korýzek z toho zmizel. Každopádně, já ještě moc krát děkuju, že jste se dívali, no, doufám, že se vám video líbilo. No a brzo, za pár hodin u dalšího videa, se nás budou pitěš, mějte se krásně. A na sklep!